Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme druhý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Ono sice Supercell říká nebo vydal, že to je první sneak peek, ale já na mém kanále to prostě bude braný jako druhý sneak peek, protože první byla ta 11. Takže ať si to tam ostatní dělají youtubeři jak chtějí, ale prostě u mě to je ten sneak peek číslo 2. Tak, bylo přidáno pár novinek, nebo do sneak peeku pár věciček, spíš ohledně teda štítu. A jsou tu celkem velký změny, ze kterých se celkem vyděsíte. Já jsem se teda hodně vyděsil, co jsem se teda koukal u Čufpata. A jdeme teda na to. Takže největší změnou asi bude to, že když sundáte někomu Town Hall na kraj vesnice, tak vlastně se tomu, takže se mu nedá štít. Takže to bude úplně hrozný, protože všichni hráči, aspoň teda ty aktivní, si strčejí tamhle doprostřed vesnice, takže se můžeme všichni rozloučit s masterem, čempionem, titánem teda asi ne, tam se po tamhlech nedostanete. Ale prostě vemte si, teďka máte poslední týden dva, než bude update, na to, abyste se vydali do masteru nebo do čempionu nebo kam vlastně vy chcete, protože teďka vlastně ty tam holy všichni si strčí dovnitř a co pak my budeme dělat, chudáci. Potom vlastně další změna je ta, že štíty už nebude třeba, že za, jak to bylo dřív, za 40% bylo 12 hodin a za 100% nebo nějak, jak to bylo. Prostě už nebudou 24-hodinový štíty, ty se úplně zrušily. Bude teda 12-hodinový štít, který bude za 30% zničení vaší bejsky, bude 14-hodinový štít za 60% zničení vaší bejsky a bude 16-hodinový štít za 90% zničení vaší bejsky. Pak je tady ale třeba jedna dobrá věcička. Vlastně teď si vemte tu situaci, vy se potřebujete schovat, takže si dáte štít, nebo dáte, necháte na sebe nějak zaútočit, prostě máte štít a teď říkáte, sakra, já si musím nechat štít, aby mě nevykradli, ale zároveň potřebuju nafarmit aspoň ještě pár dark elixíru, abych mohl naverbovat trupy do clan waru. Tak tohle teďka vyřeší televizička, že když třeba budete mít, vezmeme to hypoteticky, budete mít 12-hodinový štít, a vy půjdete jeden etek, tak se vám ten štít zkrátí o 3 hodiny. Pak když půjdete druhý útok, tak se zkrátí o 4 hodiny, třetí útok o 5 hodin a čtvrtý útok o 6 hodin. Takže je to úplně výborná věcička pro ty, když se potřebují nafarmit a přesto si chcete nechat štít. Takže to je úplně výborný. Tohle bylo asi jakž takž teda všechno. Ono toho moc není, anebo... Potom ještě docela velká novinka je to, že pokud někomu na dobití vaší base použije, jo. Další velká novinka je teda to, že když na vás někdo zaútočí, sundá vás na 3 hvězdy a nepoužije víc jak 50% trupů, tak se vám vlastně ani neaktivuje ten štít. Prostě musí ten útočník na vás použít víc jak 50% trupů, co si sebou vezme, nebo co má v kempech. Teďka si přesně nejsem jistý, jaký z těchto dvou způsobů to je. A teprve až potom dostáváte štít. Takže štíty se teďka hodně změnily. Je to teda už o hodně těžší. A jsem teda zvědavý, jak to ještě celý bude probíhat a těším se na další sneak peeky. Tak, tohle by bylo teda z tohohle kratoučkýho sneak peeku všechno. Určitě mi napište váš názor do komentáře na tenhle sneak peek. Jestli to teda s těma tamhlema vůbec nelíbí. Zase se mi líbí to, jak se bude zkracovat ten štít po útocích. Je to takový pade na pade. Takový, jakože trochu je to dobrý, trochu je to blbý. Každopádně tohle by bylo teda z tohohle videjka všechno. Pokud se vám líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem, napište ten komentář. No a já se na vás těším teda zase u další videjka. Mějte se krásně a čus!